Nebo ne, nemusíš. Nemusíš, Týno, v pohodě. Je to vůbec nevadí. Nemusíš. Jsi posrala, ne, já umřu. A to musím tě sledovat. Dělej. A to musím tě Dělej. sledovat. Ne. Dělej. Teď to nepíchnu. No právě, to je důvod, to je účel. Dělej. Já to děláš. Budeš mít kadelohle v prdeli zapíchnou. Jaj. Ono to už to nechladí, musím to ještě schladit. Musím to schladit. Já to musím schladit. Musím to schladit. Musím to ještě schladit. Dělej, jo. Ne, to není to jabko asi, že jo? Jo. Já myslím, že to je píchy, škoda. Tam se... Ne! Co se mám zpívat? Co mám zpívat? Nesmíš hýbat s hlavou. A co mám zpívat? Já mám rád. Mami. Co jsi posrala, ne? To bolí. Já to cítila. Ježiši. No to nebolí. Skvělý. Jo. Už to bolí. Uj. Tak já jdu domů, jo? Ne. Pojď sem. Už to začíná bolet, už tam není ten led, víš? Máme to bolí. Krev, koukej. No, už můžeš vypnout, jo? Já chci být vytahování. Ne, to nebude, já to nechám tak hodinku 2. Nechám to tak hodinku 2 zmrznout. Cvičí vlasy? No jasně. To už mi stačilo. Než ještě ani na to. Taky udělám do toho popíku, jo? Ne. Může to natáčet? Ne. Mama. To bolí. Já jsem má bála za tebe úplně, ale jak jsem ti to píchala. Já jsem třikrát jsem cítila. Nejdřív v kůže, pak prostřed a pak jak jsi to vyndala. To bylo hnusný. A taky jsem vypíchala nějak rychle, co? Cože? Taky jsem vypíchala moc rychle, co? Ne. Ty by jenom Prostě jenom jsem, jedla jsem. Mě to musí takhle, to nebolelo. Mě to neposer. Mě to bolí. Chceš to vyndat? Ne! Rychle. Vyndej to. Tohle budu dělat rychle. Vypni to.